Ano, určitě prostě řekli jsme si, že máme jiné cíly, budeme se koncentrovat teďka na ten sobotní zápas proti Zlatým Moravcům, bude to těžký zápas, protože v posledních třech zápasech hrali tři jiné formace, takže se připravujeme na každou formaci, kterou by mohli hrát a myslím si, že nás trenér na to dobře připraví. Tak myslím si, že bude úplně stejný zápas, bude to těžký zápas, budeme chtít zase potvrdit nebo prosadit si gólově tak, jak u nich venku a věřím tomu, že se nám to podaří. Uvidíme, kdo tam teďka nastoupí, měl Balaj nějaké zranění menší, uvidíme, jestli vůbec nastoupí. Připravujeme se na Hrnčára, víme, co on hraje, takže určitě nás trenér na to dobře připravil. Jako oba dva jsou výborně stopeři mladí, prostě jde vidět, že už pomaličku jde k ním ta zkušenost prostě sebou, co jsem odehrál s nima dva zápasy úplně výborně, jak kdyby už hrál asi nějaké roky a jak říkám, prostě je to jedno, kdo tam hraje na tom stoperském postě nebo na jakýmkoliv postě, prostě dokážeme se nahradit.